Procvičíme si čtení souvislého textu. Král Mrak byl jeden starý hrad. Byl tak starý, že pamatoval sedm králů krále radovaná, Vladana, Lva i Bojana a také krále Mraka. Králové se jmenovali Jinak tato jména jim dali lidé. Víte proč? Tak třeba král Mrak. Lidé mu tak. Říkali proto, že se stále jenom mračil celé dny, vysedával na trůnu a láteřil. A huboval, zlobil se a hrozil. Stalo se, že přijali na hrad nového kuchaře. Byl to veselý chlapík. Pravý opak svého krále. Král hodal zavolat a poručil mu kuchaři. Nos na stůl, kuchař tedy se smíchem položil na stůl svůj nos, ty hlupáku. Zlobil se král. Já přece nebudu pojídat tvůj nos. Dones mi pečená holoubata a hned kuchař začal. Nosit na stůl pečená holoubata, pak kuřata a nakonec i selata. Ale mrakovi to bylo. Stále málo. Bylo mu to tak málo, že mu byl za chvíli malý i kabát. On se však spal a mračil stále dál. Nakonec mu byl malý i trůn. Skutálel se dolů a to byl konec jeho vlády. Celé video si nyní přehraj znovu. Stlum si zvuk a přečti celý článek.